Vítám vás u dalšího videa, tentokrát pro vás mám fakt fantastický replay. Je to bitva, kterou odehrál Kuškin, já jsem s ním v chatě. Bude to primárně z pohledu Kuškina ta bitva, s tím, že tam bude pár ukázek, nebo párkrát přepnu na ten svůj replay. Bude to hodně o naší týmové spolupráci, o tom, jak Kuškin bude schopný farmit soupeře a o nějakým rozhodování. No a i asi o trochu o tom, jak byste se měli zachovat na konci hry, když prohráváte, tak jak k tomu přistoupit, abyste ještě měli šanci to vyhrát. Takže v oba máme prožito 46, jsme na mapě Minsk. Já normálně jezdím na střed, ale vzhledem tomu, že jsme v sedmičkovém matchmakingu, tak jsem měl ten pocit, že musím hrát trošičku víc dopředu, a předpokládám, že Kuškin měl hodně podobnou myšlenku. Takže Kuškin tady půjde snipit na balkon a já jdu doleva rovnou s tím, že mu když tak řeknu mu nějakou pomoc, když ji budu potřebovat. Tohle ta pozice, to zase jako většina z vás jí zná. Samozřejmě ten škorpion si vzal asi tu lepší část té pozice. To, co tady teď dělá Kuškin, jsem ještě neviděl. A myslím si, že asi měl dobrý nervy z toho, jestli ho ten škorpion vytlačí nebo ne. Ale nestalo se tak, takže pohoda. Tady rány na Black Prince. Dost špatný RNG, aspoň jedna, že šla skrz. A zrovna ta nejtěžší. Myslím si, že objektivně měl trefit tak dvě z nich. Tři by možná už byl jako moc náročný, ale ty dvě určitě trefit měl. Kuškin tady jede víc dopředu. Rychle si to rozmyslel, protože stejně tak, jak on by mohl farmit toho tygra s tou ES2, tak samozřejmě tygr s ES2 můžou farmit jeho. Tohle to by možná mohl být spot, za který mohl zaplatit docela dost HPčkama. Pokládám, že ho ty kluci vidějí. Jo, určitě mají ty rány. Takže za tohle mohl zaplatit nějakýma HPčkama. Ale nestalo se tak. Zase další dost špatný RNG si myslím, ta 44 má stokovou věž, tudíž je to hodně jednoduchá penetrace i APčkama. Já se tady vracím ke Kuškinovi, chci klipnout tu 44. Kluk měl docela štěstí, já jsem ho taky jednou dingnul. A teď se tady chvilku spolu tulíme. Zatím je to 3-3, 1000 damage zhruba rozdíl, 1000 HPček teda. Takže furt vyrovnaná bitva, rozhodně nic není vyhranýho. Kuškin se to jde pokusit pomoct té pravé straně, jestli najde nějaký rány zadarmo. Já naopak se snažím pomoct naší levé straně. První rána na to jíst dvojku byla hodně smolná. Tohle to bylo trošku hůř zajímavý, to asi on sám ví. Takže Kuškin tady teď čeká na tu příležitost. Mezi tím jsme začali docela prohrávat. Je to 5-7, prohráváme o 3000 HP, což už je docela dost. A já se tak snažím pomoct na té pravé straně. Zatím jsem jenom hledal rány, teda levý, omlouvám. Zatím jsem jenom hledal rány na střed, žádný jsem neměl. A teď se rozhodnu hrát to trochu víc já agresivně do té díry.
Takže vidíte, že já už jsem odrotoval tady, jdu na tuhle pozici a pokusím se pomoct té panteře s tím. Zatímco Kuškin tady kouká, jestli najde nějaký rány zadarmo do... do kluku. A už tady říkám, že asi budu potřebovat nějakou pomoc. Takže Kuškin jde ke mně. Oni už začínají kepovat, což pro nás není úplně dobrý. Já to tady teď na chviličku přepnu na můj pohled. Já tady přepnu na sebe akorát v ten moment, kdy jsem vyjížděl tady do toho atria. Kuškin se na ten moment střílel, nebo hledal ráno na tu 53 TPčko, já se tady snažím pomoct té panteře. Jednu ránu do 34 kila, bohužel nebyla zadarmo. Ale vidíte, že 34 kilo není fullový. A teď ignoruju 34 kilo. Ještě moment. Možná ještě mi nechá dát mu ránu. Takže mu dávám ránu. Pokusím se dobít. A tady teď ignoruju to 34 kilo a snažím se tady pomoct. Mí panteře a Kuškin jde taky. Takže nejdřív samozřejmě musíme vypnout 416. Kuškin jí dopíná, já tady dávám track. A tady asi byl misplay, asi jsem měl dopnout, nebo dopnout, dát možná ještě jednu ránu tomu jakpanterovi. Jakpancerovi teda. Ale rozhodl jsem se tady vypomoc panteře, která očividně nabíjela. Bohužel se mi to nepovedlo tak, jak bych si asi představoval. V tenhle ten moment bych já zase mohl nabít náboj a jet na toho kanonka vzhledem tomu, že Kuškin už na něj jede taky. Já tady ale trochu čekuju toho superhalketa. A mezi tím Kuškin tady vyjede toho kanonka. Takže Kuškin tady najíždí na kanonka, remuje ho. Ten rem byl poměrně v pohodě. Smůla, že ještě musel za to dostat tu ránu, kdybych já si všimnul, že kanonek se otočil na něj, tak na něj najedu a mohl bych Kuškin ztratit míň HPček, ale s tím už jsme bohužel v tenhle ten moment nemohli nic udělat. Takže teď je to, když ještě počítám, jo, ISK chcíplo teď, takže momentálně jsme 2-7, s tím, že mají jednu artinu. Jsme proti 2 8 a 5 7. S tím, že to TPčko už moc HPček nemělo, 700, ale ten Tigr píše nám to tu, že je fullovej, ale on asi fullovej nebude, protože jsme ho ani jeden s Kuškinem v té době neměli v renderu. Takže, mají samozřejmě mnohem víc HPček, je to 1500 HPček proti 6000. My s Kuškinem oba dva máme 700. Takže první věc, co takhle musíte udělat, když jste v oslabení, tak ideálně izolovat fighty. Obzvlášť když máte dva tanky s autoloaderem, tak je nejlepší izolovat jeden souboj vedle druhého. Což znamená, tady je Superhellcat osamocený, musíme rychle vyndat Superhellcata, než mu přijedou kamarádi. A pak ideálně hned tak spotneme kohokoliv, tak ho okamžitě vyjet, než mu zase, jak říkám, přijedou kamarádi. Takže já tady spotuju Superhellcata, dávám mu jednu ránu, druhou ránu a trekuju ho. Kuškin, jedna a doupnout Superhellcata. Takže 2-6. Škorpion se spotne, Kuškin mu dává ránu, já mu dávám ránu. 2-5. Na HPčka samozřejmě furt prohráváme. Výrazně. A teď jsme přesně z té situaci, co já říkám. My potřebujeme zjistit, kde mají tank, obzvlášť když nemají stejně rychlý tanky, kde mají tanky a rychle je vyndat. Takže tady máme TPčko.
My si tady, Kuškin se tady mezi tím kouká, kde mají nějaký další tanky. A já teď říkám Kuškinovi, že ho musíme vyjet. Já jsem totiž, já jsem dostal nejen od toho TPčka, ale ještě jsem dostal tady od FVčka, myslím, nebo od něčeho takového. Co jsem dostal? Dvě rány. Takže já tady říkám Kuškinovi, že ho musíme vyndat. Kuškin toho využívá. A vyndavá ho. Krásná práce od něj, pěkná penetrace, pěkný track. Já jsem zase dostal ránu od FVčka, tohodle, toho sedmičkovýho, který ještě nespotilo nikde odsaď. Takže víme, že FVčko mají tady. Víme, že tady je Karo. Kuškin říkal, že Arta ho trefila odsaď. Takže víme, kde mají dva tanky. Takže jediný, co je teď jakoby otázka pro nás, je, kde je ten Tigr. Ten Tigr je pomalej a pravděpodobně jel Káčko a pak jedničku. S největší pravděpodobností. Ale i kdyby byl už za tím Karem, tak my toho musíme využít. Kuškin není one shot, já jsem. A my potřebujeme ideálně vyndat to Karo, než přijde ten Tigr. A nebo jestli tady už jsou oba, tak nějak vyndat jednoho z nich a pak ve dvou udělat toho druhýho. Ale tak jo, rozhodně to není lehká situace pro nás. Už máme jenom 500 HPček dohromady a oni furt budou mít něco. Minimálně 3 litry mají určitě. Takže já tady na Kuškina hodně tlačím, že já jsem tady dignul ranu na Kara. Já tady teď na Kuškina hodně tlačím, že on musí vyjet to Karo, protože jinak jsme v háji. Čím díl budeme čekat, tím je větší šance, že přijede ten Tiger 2. No a to se stalo, Tiger 2 přijel. Ale míjí a Kuškin toho krásně využije a dopne ho. Takže krásná práce od Kuškina. A on teď vlastně nabije klip, klidně si může nechat dát ránu od Kara a dopnout ho. Já jsem, pokud se nemýlím, dostal další ránu od toho FVčka tady tou dírou, takže on je někde tady na středu v tenhle moment. Takže teď zase tlačím na Kuškina, aby vyjel to Karo s tím, že si prostě musí nechat dát ránu a vyndat ho. A zase platí, čím díl bude čekat, tím je větší šance, že přijede to FVčko, který tím, že ještě nesvítilo, tak je určitě fullový. A to pak samozřejmě bude problém. Dobře pro Kuškina, Karol přijel k němu a Kuškin nic nenechává náhodě a trestá ho. Krásný track a krásný kill. Vidíte, Favo je tamhle, jak jsem říkal, a v skutku je fullový. Takže teď máme fullový FVčko, sedmičkový a Artinu. Proti nám to FVčko má nějakou malou alfu, nějakých 180 nebo něco takového, možná i míň. 106. Takže Kuškin určitě přežije jednu, možná při low rolech přežije dvě. A já jsem one shot, tečka. Já jsem tady osobně uvažoval nad tím, že se zkusím protáhnout kolem té B dvojky na Artinu. Ale nechtěl jsem to riskovat. Kuškin tady krásný spot, dostává jednu, on to může vytradovat takhle dvě za jednu úplně v pohodě. Vysypat celý klip bylo risky, protože on by pravděpodobně dostal ještě jednu ránu a pak bychom oba dva byli na one shot, jak od FVčka, tak od Artiny. Takže si myslím, že tohle je dobrý call. Já sám bych ho asi neudělal, ale myslím si retrospektivně, že je to hodně dobrý call. Kuškin tady hledá ráno to FVčko, nachází. Já jsem jí tam taky našel, když se otočil na Kuškina. A Kuškin ho dal. Trestá. Takže teď vidíte pěkná spolupráce, že jsme si kolnuli. Kuškin mu dal ránu, já jsem viděl, že se otáče, jak jsem si vyjel, dal jsem mu ránu. Kuškin si toho taky všimnul. A hezky se střídáme. Jedno za druhým. Kuškin se teď rozhodl to v oběd, což si myslím, že je naprosto dobrý rozhodnutí. Ono, když to FVčko na mě vyjede, tak já mu zkusím dát aspoň jednu ránu.
Když se mi povede ho třeba tracknout nebo tak, nebo se dobře schovat, tak mu jich stihnu dát i víc. Takže Guškin tady rotuje. Já tady mezi tím zase přepnu na svůj pohled. Posunem se trošičku zpátky v čase. Tady je ten moment, kdy Guškin mu vlastně dává tu jednu ránu. Já toho tady využiju, protože vidím, že je otočený. Dávám mu tu ránu taky. A Guškin opět využívá toho, že on otočil tu věž. A dávám mu další. Já se tady snažím schovat v rámci možností před tímhle úhlem, protože tady vím, že tady je ta Artina. Ve výsledku ona hledala rány na Guškina pravděpodobně, protože si myslím, že tam byl splash v tom jeho replay v tenhle ten moment, takže si myslím, že ta Artina vystřelila na něj. No a já se teď snažím hlavně neproxy spotnout se od toho FVčka. Protože i kdyby to SPčko původně koukalo na Guškina, tak teď samozřejmě přeměřit pro ten tank je na sekundu, takže přeměřit cvakne mě a Guškin by to mohl mít ještě docela těžký. Takže Guškin tady rotuje a já jsem mu v tomhle moment říkal, že jsem schopný kdykoliv proxy spotnout to FVčko. Což je pravda. A teď jenom potřebujeme, aby Guškin v ten moment měl úhel na to, aby ho mohl vypnout. Tak vidíte, že padá strom, tudíž a v mým směru, tudíž předpokládám, že FVčko pojede na mě. Takže já to tady hlásím Guškinovi a jedu blíž na proxy. Teď jsem měl štěstí, regulérní, to bylo prostě dobrý RNG. A on nabíjí chviličku, nějaký 2 sekundy, takže já se tady teď SPčko minulo, mimochodem. A já se tady teď snažím udržet tenhle ten slow pack mezi mnou a tím FVčkem a čekám na Guškina, až ho vypne. Což pro Guškina samozřejmě není problém. Takže otočená bitva 2v6. My už si tady teď jenom v poklidu dojedeme pro Artinu. Já už tady můžu rovnou zůstat na tom mim replay. Samozřejmě Guškin má 7 killů, což znamená, že je jeden od Redliho, takže já si dám ještě jednu ránu damage a Guškin tu Artinu dopne. Takže dost dobrá otočka, obzvlášť z Guškinovou strany, který opravdu plnil všechno, co potřeboval. Já jsem spíš papírkoval. A teda možná jsem mu do toho trošku nepřiměřeně kecal a tlačil jsem ho do toho, aby opravdu vyjížděl ty tanky, dokud nemají ten support, což je taková ta základní věc, co musíte udělat, když jste v takhle významně oslabený početně. Prostě musíte rychle vypnout tank, když je osamocený, než mu přijdou spoluhráči, protože v momentě, kdy na vás budou 2, 3, 4, tak nemáte šanci. Obzvlášť, když máte autoloader nebo autoreloader jako v případě prožeta, tak to dělá opravdu hodně moc, že jste schopný rychle vyndat ten jeden tank, nabít a rychle vyndat ten druhý. Takže super bitva, obzvlášť teda od Guškina. Já se tady podívám se teda na výsledky. Pro mě to byla průměrnější bitva, pro Guškina to byla hodně dobrá bitva, takže Guškin nás oba dva potahal a má 5600 damage v podstatě, 8 killů, 1646 base expu a já mám v podstatě 3000 damage, 2 killy, 1257 base expu a něco přes litr. Asi jste viděli v tom replay. Vidíte, Guškin 33 výstřelů, 26 trefených, 25 penetrací. Vtipný je, že jenom 800 bylo na více jak 300 metrů a to byly vlastně ty snipy na ty heviny napříč vlastně v podstatě celou mapou. Mohl mít bez problémů přes šestku ty rány na bok TPčka, uznávám, byly to daleko, rána na IS-2, 2 na Black Prince mohly padnout. Jo, takže bez problémů to mohlo být 30-30-30-30 třeba. Jo,
Takže to mělo docela, no, ne docela, trošičku smůlu. Jo, přece jenom pan měl pak později nějaký těžší rány, který trefil. Takže opravdu dobrá práce od něj. Ujetý i 4 kilometry, což znamená, že se po té mapě opravdu pohyboval. A vyhráli jsme tím pádem tak 2-6. A nebo nějakých 3-8, když počítám to ISko. Takže rozhodně dobrá spolupráce, super bitva od Kuškina. Penil všechno, co potřeboval penit, ty tracky tam na konci byly taky hodně dobrý. Takže rozhodně fakt dobrá práce. Tak jo, to bylo všechno ode mě a těším se na vás u dalšího videa.